Čau. Není to tak dlouho, co jsem vydal video ohledně Fráje, který natočil Huňáč na popud Jorana a komunity a tak dále. A mělo to poměrně velkou odezvu, spousta z vás na Fráje nadávala, já na Fráje nadávat nechci, jak říkám, já ho znám nějakou dobu, za tu dobu on se vůči mně nedopustil ničeho špatného. Nechtěl po mně peníze, nechtěl po mně spolupráci, dal mi pár doporučení, na které já jsem se ale bohužel jaksi vykašla, nebo možná bohu dík, co se týká právě tvorby na sociální sítě a tak dále. A teďka Fráj vydal svý prohlášení na Instagramu. A ještě ke všemu jsem se spojil s holkou, která pro něho natáčela, jeho bývalá kameramanka. A chtěla by nám taky dát nějaký vyjádření. Takže úplně první. Vyjádření Fráje, Frajhau, je to z jeho IGčka, OK? Instar, vymlouvat se nebudu, udělal jsem v průběhu let několik chyb, to, že jsem pokazil jeden herní pořád 5 let zpět s kradenými scénáři a z jiných stránek, je pravda. Proto jsem založil nový se jménem Nerd Engine, jako to, že to jde i bez zbytečných podvodů se scénáři. Jestli jsem kradl scénáře jiných stránek, ano, bylo mi 14 a chtěl jsem mít svůj herní pořád, bohužel jsem měl hloupý nápad a ten mě dodnes mrzí. I když se na to už zapomnělo. Kdyby se na to zapomnělo, Fráj, tak se o tom nikdo bavit nebude, ty vole. Ale ono se na to úplně nezapomnělo. Vytvořil jsem fiktivního manažera, ano, nepamatuju si přesný původ, ale určitě to bylo, aby pořád od začátku vypadal trochu víc profesionálně a nevěděl jsem, jestli budou lidé přijímat pozvánky od random borce. Už vím, že by to v té době přijali. Nejsem si úplně jistý, jestli by to přijali. Každopádně tady toto vyjádření je za mě OK. Dobrá omluva, absolutně v pohodě, nebo spíš omluva. Dobrý vyjádření, ano, udělal jsem blbost, hotovo, tečka, žádný zbytečný japování. Nerd Engine. Pořád tady jsem založil jako sám pro sebe nápravu, že to jde i bez těch chyb. A šlo to. Dělal jsem ho rok, poté jsem vyhořel a už se samozřejmě nezmínilo. Zmiňovalo se to, že si řešil nějaký psychický problémy. Fráji, nedělej, že ne. Nedělej, že ne. Bylo to v době, kdy jsem měl trička od celého štábu, které si zaplatili? Ano. Když jsem měl snad dělat trička pro celý štáb, které si zaplatili. Ale dobře, OK. Ano, nějak moc jsem to neřešil, sám v sobě nevidím žádný špatný úmysl, trička jsem měl a zabalené byly taky. Jen jsem byl prostě mimo a jen jsem ležel, nic nedělal a bobkoval na svět. Dost mě dostal i call s týmem, ten celou dobu právě řešil daný herní pořád z roku 2019. Tím pádem mě to hitlo a poté ještě víc. Dále se řešili další dvě trička, neposlali se tři, protože jsem tři nedostal. Vím jen o tom, co mě fušoval policií a poté jeden tričko ani poté nechtěl a říkal, že peníze nemám řešit. Dělal mi je streamer, na jméno si po té době nevzpomenu. Mrzí mě celá situace, protože jsem pořád dělal rád a bavilo mě tvořit něco, co na naší scéně nebylo. Pár lidí odešlo po mém odchodu, protože bez mého vedení už vizi neměli. Já si nemůžu pomoct, teďka já budu upřímnej. Já nebudu na nic nadávat, budu prostě upřímnej, jak to na mě působí. Toto je tak sebestředný a tak sebelitující. Já jsem byl vyhořelej, měl jsem zabalený, nachystaný trička. A byl jsem tak vyhořelej, že jsem ji jenom nedal na poštu. Nebo neodeslal prostě. Hele, bracho, sorry. Kdo ty trička teda zabalil? A připravil a oštítkoval a... To mně přijde trošičku shady, sorry. Tomuhle já úplně nevěřím. Soráč. Jako, přijde to strašně divný. Jako to, že máš časový problém, nebo třeba psychický problém do toho, zabalit je, připravit etikety, to se dá uvěřit. Ale mám tady všechno zabalený a jenom jsem to neposlal. A poslal jsem jenom dvě, místo třech, místo pěti. No. Pojďme dál. Fryfest. Soutěž mířená pro streamery s výhrou pro 3 lidi. Původně 10, ale dobrý, OK. Kde každý z nich měl vyhrát grafickou práci na svůj Twitch channel. Celou soutěž udělat byl zdlouhavý proces, snažil jsem se tak i do budoucna spojit streamerskou komunitu do jedné kupy. Dobře, možná bychom tě měli svatořečit. To už nevyšlo, celá soutěž byla promovaná skrz menší streamery
ale i oni si mohli dělat reklamu skrz dost velký Discord. No, když bylo vyhlášení, ano, mělo být streamováno streamery, protože jsem chtěl prostě vidět reakci a tím pádem, ať se raduje i samotný chat. Žádný z výherců nic nedostal? Ano, nedostal. Mělo to i tohle svůj důvod? Ano, ale tak to už je jedno, jaký to byl důvod prostě. Byly vypsány tři ceny a nestalo se nic, ale pojďme se podívat, proč se nestalo nic. Byl jsem v té době bohužel člověk, co rozjel věci a nedokončil. To čtu už po několikáté. Furt jsem to odkládal a nakonec jsem sám sebe od soutěže distancoval ve chvíli, kdy se dostali ke mně informace o PDF, kupování botů, šikanování streamerky s údají a snaze sebe poškozování od daném streamerovi. O zvýšení čísel šlo jen skrz objednávky mojí grafiky, nic mi to nezvýšilo. Nedivím se, když se na to víceméně jako vyflákl. Jo? Čísla, jméno, nic. Dále jeden streamer si v průběhu čekání vyřešil grafiku sám, dalšímu jsem se neozýval a třetí výherce zmíněný streamer. Chtělo by to jmenovat, takhle je v tom takovej bordel, až to hezký není. Byla výhra dohodnutá předem. Promoval jsem to, jakože jsem grafik u Checklouda. Ano. Protože jsem byl a byla to pro mě velká čest, v té chvíli jinak bych moc nezaujal. Tahle soutěž nikoho neokradla, nikomu nic neudělala, mě nepomohla. Nechápu, proč se tohle bere jako nějaký poděl. Tak já ti to potom vysvětlím. Jo? Tady s tímto se spojuje nějaký editor, kterému jsem prý něco sliboval. Tohle není pravda. Nic ohledně toho, že budeme pracovat i Checklouda, jsem určitě neřekl. Co jsem naopak řekl, že bych mohl zkusit zmínit jeho práci u Jacoba. Takže tohle je překroucené. Proč se z tohohle dělá takovej cirkus? Protože když vyhlásíš soutěž, kde mají minimálně 3 lidi vyhrát, původně 10, potom 3, to je jedno, jo? Stanovuješ si pravidla, to je absolutně OK. Ale jestliže dojde na nějaký streamování, jestliže dojde na nějaký tvý šíření fejmy a ty potom nedodržíš ty jednoduchý pravidla, mám si sednout k tabletu nebo k myši a k počítači a nakreslit a udělat nějakou grafiku, nebo ji někde aspoň objednat za pár kaček. A neuděláš to. Tak jsou lidi logicky naštvaní, protože ty lidi vyvinuli nějaký úsilí, aby tě zpromovali, aby pro ně ostatní hlasovali, aby se něco dělo, aby se na to lidi dívali. A ty ve finále řekneš, já jsem vyhořela, i hodíš kopita nahoru a nazdar? To nikoho nezajímá, ten zbytek s Checkloudem a tady s tímhletím já řešit nebudu, mě zajímá ta funkční část, kde se něco děje, kde se má z bodu A do bodu B přemístit cokoliv, ať pakety, nebo peníze, nebo produkt, nebo služba, a neděje se to. Já bych si sám nelajsnul, ano, já mám teďkom už 14 dní sklus s posíláním balíčku mým divákům, ale moji diváci ví, že jim to pošlu. Proč? No protože se ještě nestalo, že bych to neposlal. Jediný, proč jsem to neposlal, je, že nemám čas. Jakmile si ten čas udělám, tak to prostě nabalím a teď to je otázka toho. Vytvořit štítky. Nabalit to, popodepisovat to, odeslat to. Prostě to udělám. Jenom musí být volná chvilka. Já nejsem streamer na full time, já nejsem borec, který by řešil jenom sociální sítě, já mám svoji práci, do toho streamuju a streamuju 7 hodin denně a spoustu věcí stíhám. Toto je výmluva. To neberu víceméně. Streamer. Od této události budu dělat video, neřeknu tak nic moc, protože čekám jedna ze tří stránek a budu dělat video, čekám na vyjádření starších četujících z jeho channelu na video, které tuto situaci řeší i správníky. Bráško, prosím tě, mohli bychom udělat tu češtinu? Ona čeština jako je komplikovaný jazyk, já to chápu. Je takový jako složitý jazyk, ale mohli bychom to udělat tak, abych já si nemusel volat Enigmu a aby mě to přelouskala, aby tam byl nějaký slovosled, aby tam byly nějaký věty, které dávají smysl a já si to nemusel společně s chatem a s YouTube lidma domýšlet. Začnu dle svého. Okradl jsem ho o merch? Ne. Platili jsme spolu design na Fiverru, ten jsem i poté dostal. Dokonce jsme se domluvili pade na pade, splatil jsem 85, on 15. Datumy bez měsíců. 5 se platil merch, 8, tak spíš to jsou datumy jenom v rámci, jo aha, tak lanc. 14, jo, tak a proč to bez měsíců? Počkejte, jako 5. nějaký měsíc se platil merch, 8. nějaký měsíc. Jsem ho vyhlásil, že jeho chování ke mně, každých 5 minut mě zesměšňoval na společném streamu.
bylo to v takové fázi, že to moje psychika prostě už nezvládla. 14 nějakého měsíce jsem dostal zaplacený design, samozřejmě si to překroutil podle svého. O tomto tématu více ve videu. OK, těším se, jsem zvědavý. Dvě, platím si boty na stream? Já? Ne. Mohu vědět, kde se vzala ta hlasovka? Co? Dokonce zmíněná stránka, kterou jsem já zmínil, již několik let nefunguje. On? Ano, platil si boty a dokonce mi v natočeném videu zmínil, kolik a kde. Vše i dle Twitch trackeru sedí. Dále to na streamu házel, že mu je někdo kupuje, pak se zamotal a řekl, že neví, a pak se zamotal a řekl, že dostal raid. Samozřejmě si to překroutil podle svého. Kupoval si u mě klíče her? Ano. Sedí i poslední částka, co za 3000 za tuto částku jsem mu klíče neposlal. Dlužil mi taky stále těch 35% za merch. Fraj, to může být jakkoliv. A ty si obchodně, funkčně, když ti někdo dluží za něco, nemůžeš strhávat peníze z toho, že ti poslal něco za peníze na něco jiného. Takhle to nejde. Ty musíš vyřešit jedno, pak druhý. To je jako obchodně... Hele, když budeš fakturovat, tak v tom musíš mít jasno. Tady mě bude dluží 10 000 na faktuře a tady mě dluží ještě 10 000 na faktuře. A ty nemůžeš fakturou číslo 1 s nějakým variabilním symbolem, s nějakou blbostí spláchnout fakturu číslo 2 nebo v obráceně. To ti nebude účetně sedět, tak se to nedělá ani v soukromí. Bráško, do té doby, dokud mi nezaplatíš, co mi zaplatit máš, tak ti nic neobjednám a nic nepošlu. Tak se to řeší. OK? Ale dobrý, pojďme, pokračujme. Dle situace s tímto streamerem je už delší dobu noční můra. V průběhu našeho prvního beefu z února neřešil vůbec merch a dělal žrači nic. Vyjádřil se k tomu, proč mě urážel, že to nechápe. A poté dostal samozřejmě mírný hate, což je minimální poop. OK. V polovině roku proběhl zmíněný call, ve kterém se mi přiznal k botování. Já tam řekl větu, že znám stránku, a ta už v té době nefungovala. Na mě ta věta zněla trochu jinak. Ale dobrý, v pohodě, jako proč ne, no? On zmínil stránku, přesto si kupoval boty on. Dokonce jsem mu lhal, že vidím skrz kartu, kolikrát si je kupoval, tak se lehce přiznal ke všemu. Dokonce urážel lidi i ze svého okruhu. Anonym, či jeho pot, které urážel a nyní dělá, jaký je ve všem kámoš. Zase čeština. Vtipkování o jeho grafice. Nezmíněný kol mezi mnou a jeho, kde se grafice od Sáši sám smál a pak jsem mu ukázal, za jak dlouho takovou grafiku udělám, co za 4 minuty, nakonec jsme si vyříkali hlouposti. V té době jsem mu dal klíč na Diablo Betu, poté jsem mu prodal klíče a pak se stal Vystři, kde jsem se proslavil na YouTube svými rozhovory, začalo peklo. Zmínil takzvaný scam o klíče, spojil se s hackerskou bandou, kterou jeho moderátor taky vlastní a zveřejnil moje údaje, které měl 1:1 streamer u sebe. Dokonce adresu, číslo a podobně. Pokračování. Teda to je japování jak noha, ale dobrý, pojďme. Po několika vyjádření na Instagram jsem se spojil se spoustou lidí kolem jeho. Zmíněná PDF z jeho strany a ze strany jeho moderátora donátora. Zešikanovat streamerku s dalším streamerem při zcizení údajů. Ta se na svém streamu rozbrečila a co dělal streamer? Smál se jí, užíval si její bolest. Dokonce situace došla k její snaze se téměř ukončit. Vydělat na stream 20-30 tisíc korun a nedanit. Už nebudu řešit já. Co? Nějaký novby style nebo něco takového? OK, dobrý. Posílat lidi na většího streamera, protože se mu nelíbil, kradl mu diváky a vymýšlel si na něho nechutnosti. Streamer Dolant je postižený, ale každý chápe ještě ten nejhnusnější bod. Zmiňoval věci okolo snaze k sebeukončení kvůli něho, jeho moderátorky, trochu zamotaná věta. No, vůbec se v tom orientuju úplně v klidu, ale moje CPU jede na 120%. Streamer házel na Dolanda, že svou moderátorku posílal ukončit se, tuto věc pak dělal sám se šikanovanou streamerkou. Další věci se zmiňovat zatím nechci. Řešil s ženou rozvod, tak nevím, na jaké je nyní notě.
ale důvod asi chápu. Celou situaci řeším již delší dobu s právníkem. Další. Kameraman. 2024. Nevím, co řešil, z mé strany proběhla dohoda ohledně 25% z videa. Tuhle odměnu nezískal, protože ze žlutého dolaru tam měl tak 3 koruny. On zmínil, že jsem řekl, že dostane 25% z celého měsíce. No takže za práci, kterou ani neudělal, tohle není pravda, bylo to uvidím, kolik se vydělá dohromady. Protože jsem chtěl splatit těch svých 500 korun. Fraj. OK, dobrý. Z jeho strany pak vyšla najevo dohoda ohledně 500 korun za to, že kupoval baterky, to je pravda. Takže už je to tisícovka, chápu to správně? Třeba, že měl drinky free, poté i nealko taky neřeší. Kámo. Doslova do písmene. Co koupíš ty někomu z tvojí kapsy, je tvoje věc. Biznis. Řešíme biznis, OK? Co koupíš ty někomu ze své kapsy, je absolutně tvoje věc. A kupovat svým kameramanům pití, hydratovat je a tak dále, je, myslím, velmi dobrý nápad. A nechtít za to revanš. To je víceméně, jako bych řekl, i tvoje povinnost, jo? Tak jako když jsi zaměstnavatel a máš třeba sklad, který není moc dobře tepelně izolovaný a není vytápěný, tak jsi povinný svým zaměstnancům koupit adekvátní oblečení, aby jim nebyla zima a mohli v klidu pracovat a nemáš právo jim to srážet ze zdi, takže tohle toto zmínit byla těžká podpásovka. OK, jsme u toho, že dlužíš tisícovku. To, že si někomu něco koupil, někde si někoho pozval na oběd a tak dále, jsou normální pracovní výdaje, které se nikde nezmiňují. Nevím, co na to říct, OK. Neřešil jsem těch 500, ale proč? Prostě jsem neměl jak. V té době mi ukradl Boris telefon a zase se ukázala situace, kde jsem nic neřešil a i když to měla policie pod sebou, nedořešili nic. 2024, ti někdo ukradl telefon a nedořešili nic. V době, kdy jde telefon zamčit přes internet, v době, kdy jde telefon dosledovat přes internet, tak policie nic nevyřešila. Vím o mým kamarádovi, který mu čmajzli AirPody. Za 2 hodiny ho policajti našli. Hadej jak? Nečekaně. Nečekaně ho vytrakovali. Ale v klidu. Toto nebaštím. Jestli ti někdo ukradl telefon a ty si to neřešil, ale vlastně to si to dal na policii. Toto mi nevoní, ty vole. Toto mi nevoní. Používal jsem iPad jako náhradu. Ještě doufám, že jsi měl iPhone, ne? A nechal jsi... Ne. Ne, sorry, ne, nopev, ne v roce 2024, ne. Měl jsem ho na socky, takže přes účet jsem v té době nemohl posílat nic, i když musel. Jako chceš mi říct, že přes iPad nejde udělat autorizace, nebo já jsem blbej, připojit se na stránky pod kódem, vygenerovat si, nebo přes platební kartu si jít vygenerovat, QR-ko pro spárování se schvalovací aplikací. Víš, jaký před to oznámení? Opravdu si přece učinit tuto transakci? Ano, dobře, OK, dobrý. Dále změnil opravu mikrofonu, za to nic prvně nechtěl, pak chtěl, pak vtipkoval. Tohle mě celý přijde jako vtip, brácho. 500 jsem mu zpětně tedy poslal. Ale protože mi sám před pár týdny psal o této částce, i když jsme se potkali na festiáku, dokonce se tomu smál a pozval nás a já pak jeho na drink. Pak se ozýval, ať mu dám na můj festival free stup. Kameraman 2. Dohoda je tam 25% z jeho videí. Psal jsem, jestli je chce, ale že je to málo. Řekl, že to vyřešíme po kleši. Dokonce jsem mu řekl, že bych mu dal prachy ze svého navíc jako investici, protože z YouTube by dostal ani ne 1500. Poté, co mi 4x odmítl točení, protože jsem unavený ve 2 hodiny odpoledne, někdy to bylo, protože ho v 19 letech nepustí rodiče do Prahy, dále se změnilo, že platil cestu do Brna, dohromady litr. To, že jsem platil další města jen kvůli srazu či jídlo, dražší restauraci, drinky, je trochu schované pod kobercem. Zase, to je to samý. Kámo, ty přece nemůžeš brát to, že někoho pozveš na drink, jako bernou minci, v rámci jako srovnávání vzájemných dluhů. To prostě nejde. To je nesmysl. To je úplná blbost. To je přece... To fakt... Jako... Hej, já vím, že ti dlužím litra, ale já jsem ti 5x pozval na drink. To máme srovnaný, ne? Ne. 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 Ne, nemáš to srovnaný. Dobře. Pojďme dál. Verdikt.
jsem nespolehlivý, snažím se ze všeho najít plusy a když je něco v mínusu, nedělám to. To je trochu blbost, ne? Sorry, to je trochu blbost. Ale v pořádku, je to tvoje věc. OK. Proto jsem třeba vždy něco dělal pozdě, jak grafiku Čekyho trička a tak dále. A nebo vůbec. Pozdě a nebo vůbec. Chápu. Jestli jsem aktuálně podělávač kvůli těchto mých hlouposti, tak OK, asi jsem. Ale nikdo nevidí, kolik lidí podělalo mě a vedle toho je tohle jako kapka v vody v moři. Tohle je typická victim karta. Fráj, to nedělej. Hele, říct, no já jsem někoho podělal, jako jo, ale oni ostatní podělali mě. Víš, a mnohem víc. Takhle to nefunguje. Když tě policajti zastaví za rychlost, tak ty první, co policajtům řekneš, že ale pane policajt, tam ten s tím Ferrari jel rychlejc, proč stavíte mě? Jaký byl boss, že? Toto je victim karta, toto je typická viktimizace, dobrý, ale v pohodě. Vždy jsem se snažil, aby se lidi smáli a proto jsem začal vytvářet content, který lidi milovali. OK, nečekal jsem, že budu někdy řešit tyhle primitivní věci. To, že někomu dlužíš peníze, nebo něco, nebo někdo dluží peníze tobě, OK? A to, že máš někde nedořešený nějaký biznis, to, že máš někde nedořešený nějaký objednávky, nějaký poslání věcí, není primitivní věc, to je základ fungování tvýho biznisu, brácho. To není primitivní věc. Já chápu, že pro tebe to může být postranní věc, ale dobrý účty, kamaráde, dělají dobrý přátelé. S penězi jsem nikdy problém neměl, většinou jsem si spíš jen užíval. Nenapsal si před chvilkou, že si žádný prachy neměl a že si tím pádem nemohl něco poslat. Já se v tom nechci úplně nímrát, ale nějak tak jsem to tam zaznamenal. Takže v ničem není špatný úmysl, ale jestli tak vypadá, tak mě to mrzí, ale názory ostatních už člověk nezmění. Omlouvám se za chyby, za lži se omlouvat nehodlám. To je v pořádku, fráji, neodmluvej se za lži. To je jak si za lži ostatních, co kdo o tobě vylhal, jasně, to je blbost, jo. Aby se neřeklo, že já na fráje teďkom jenom kálím, tak jsou tady dvě věci. První, mám na Discordu nachystanou jeho moderátorku. Druhá věc, já bych fráje strašně rád pozval. Ať už na Discord, na pokec, nebo semka ke mně si tady stoupnout a jít si popovídat, aby se sám vyjádřil, o co jde. Já si na něho nachystám pár úplně normálních otázek, kdy se co stalo, jak se to stalo, jak on to vidí. A může se sám vyjádřit. Já ho fakt nechci odsoudit do pekla. Já ho už nějakou dobu znám a mě neudělal nic špatného. Ale takováhle viktimizace s tak špatnou češtinou je podle mě dost jako pod úroveň. Uvidíme, co Fráj ještě natočí za video, ale moje pozvání platí. Fráj, kdykoliv můžeš přijít a budu rád, když se domluvíme, když mi napíšeš komentář pod video, yes, chci se potkat, chci to probrat. Zavoláme si a zapracujeme na tom, OK? Pojďme na ten Discord. Ahoj. Halo, halo. Chvíličku, já se jenom vypnu ten stream tvůj. Jasně. Tak, OK, už můžu. Takže čau, já jsem Michal. A čauky. Čau. Tak, seznámení máme za sebou. Boží, prosím tě, v jakém vztahu ty jsi byla nebo jsi s Freihauem? No, momentálně se nebavíme, ani nejsme v kontaktu. Asi před rokem jsme se seznámili úplně na random přes Instagram a taky jsme měli společné kamarády. První jsme si psali nějak kamarádsky a začali jsme se více bavit, takže jsme to spíš naladili do takového stylu bavení se, prostě takový ti známý. Jasně, chápu. Takže je to nějak rok, co se znáte, teď už se víceméně nestýkáte. Ty jsi mi říkala, že jsi pro něho natáčela videa jako kameramanka, je to pravda? Ano, jak on začínal tu svoji určitou kariéru na YouTube, jakože Freihau, tak první pro něj točil jeden můj známý a jemu se to nelíbilo, tak on točil, tak jsem se mu nabídla, že jako kamarádka mu můžu pomoct. Že umím trochu s kamerou, že to není 100%, ale že mu můžu pomoct. Super. Nabídla jsem se a on mi přislíbil, že bude jakože čím víc ten kanál bude růst, tím já budu růst s ním a že mi bude za to platit. To zní jako docela dobrý deal. Ano, zní to jako dobrý. Já jsem si vždycky chtěla se nějak zviditelnit, takže jsem na to přistoupila a řekla jsem si, proč ne, jsi kamarád, tak na to přistoupím. OK.
Já to mám podobně s mým střihačem, jedeme 50-50 v rámci mýho kanálu, zatím bez jakýchkoliv prostě dalších podmínek, ať jsou to donaty, příjmy z reklam, příjmy z prémium, prostě všecko teď kompůlíme. To mě zní jako dobře. Předpokládám ale samozřejmě, že tam nastal někde nějaký háček u vás, že se něco někde pošramotilo. No, pošramotilo se to v ten moment, kdy po asi 3 měsících, nebo nevím zhruba, jak dlouho to bylo, možná 2 měsících natáčení, co jsem pro něj natáčela, se mnou ukončil spolupráci, jako kdyby, z důvodu toho, že jsem prý ho pomlouvala a protože jsem ho prý líkovala nějaké určité informace ohledně videí. Takhle skončil, jako kdyby naše nějak stýkání. Máš ty máš nějakou představu, co to mělo být za pomluvy a tak dále? Dal ti aspoň nějaký třeba důkaz k tomu? Mluvili jsme o tom a mé, teda dle jeho slov, pomluvy byly pouze to, že jsem řekla pravdu, jaký je, a že jsem to řekla nahlas před lidmi, kteří ho sledují. A to, že jsem mu to řekla i do očí, jenom on si to tak nějak nebral, byla jeho věc. Můžu se zeptat, co to bylo za pravdu? Nechci být sprostá. Prostě, že to není dobrý kamarád, ani dobrý šéf a vůbec ne dobrý člověk. Au. A kvůli tomu si dostala výpověď? Kvůli své upřímnosti a prostě se skončilo? Kvůli mé upřímnosti a kvůli tomu, že jsem prý líkovala to informace na jeho kanál. Co si já tak pamatuju za informace, co jsem tak jako, dá se říct, líkla, tak jsem nějaké random holce řekla, že video vyjde za 2 dny, když se mě na random zeptala. Což mi přijde teda jako extrémní lík z jeho strany, dobře. Asi chápu, sice jsem to řekla tak jako, že omylem, ale si myslím, že to, že vyjde video za 2 dny nebo něco takého, nikoho nezabije. To by spíš naopak jako mělo lidi nabušit a nabrousit a čekat ty 2 dny připravené na kanále. Dneska už teda můžeš dát spustit video jako premiéru, dělá se odpočet, že jo? Nevím, proč to neřešil třeba i touhle formou, teď. Jako... Protože se mu nelíbilo ten styl, kterým jsem ho později prezentovala za to, jak se choval, co dělal a celkově, jak se prezentuje. Chápu. Ty jsi mi říkala, že máš ještě nějaký screenshoty, protože předpokládám, že tam to neskončilo jenom tím, hele, tady máš výplatu a s Bohem. Že jo? No, nejlépe bych se bavila spíš z té první mojí strany a pak bych zmínila další kameramany, s kterýma jsem spojená, kteří jsou moji známí. OK. V té době, kdy jsem u Fraje začala, tak to bylo jako takové nevinné, že dobře, budeme točit videa, nějak ti pomůžu. Já jsem studentka, nemám peníze. Mm-hmm. Upřímně, nemám peníze, mám brigády, jsem na střední, nemám na spoustu věcí čas. Ale chtěla jsem pomoct kamarádovi, líbil se mi ten nápad, tak dobře, jdu do toho. Sama jsem mu říkala, že nejsem nejlepší kameraman. A budu se na to obracet neustále, nejsem nejlepší kameraman, nestojím si za tím a klidně se na to můžu obracet. To je v pořádku. Mm-hmm. Chápu. To, že on každému z nás říkal něco jiného, přislíbil každému z nás něco jiného, je špatně. Mně přislíbil, že čím víc bude kanál růst, tím se dohodneme na nějaké ceně. Co si pamatuju, tak mi navrhoval tak nějaké ze začátku 200 za video. Mm-hmm. Ale druhému kameramanovi se s ním domluvil, což je Adam. A s Adamem se domluvil, že bude mít 1000 za video. Později přišla náhrada Filip a s tím už to je horší. O tom psal i v těch vyjádřeních. Mm-hmm. Ku podivu, ani jeden z nás jsme nedostali zaplaceno. Snažila jsem se to s Frajem řešit stylem, že dobře, tak když už ti to ještě tolik nevynáší, tak já s tebou jezdím na určité místa, já s tebou natáčím, můžeš mi aspoň koupit kafe nebo něco, protože i to určité kafe jasně. Je pro mě prostě určitý výdaj, který je pro mě navíc. Mhm. Souhlasím. A nebo když tak pozvat na jídlo. Já jsem to brala i takhle, v klidu, v pořádku, nic se neděje. Jenomže, bohužel, Fraj to bral trochu jinak.
on to bral jako, že místo těch peněz nám dává tohle. Ale upřímně to, že nám občas, nebo my minimálně koupil kafe nebo něco, pamatuju si, že mi snad koupil jedno čínské jídlo a snad dvě kafe a to bylo tak všechno za celou tu dobu, co jsme se tak jako nějak domluvili. A to bylo opravdu málo, ale stejně jsem to nějak neřešila, spíš jsem se stavila na to, že dobré, nevynáší mu to. Horší bylo to, že v té době už měl Hero Hero, na kterém mu přistávali více a více předplatitelů, což je nějakých 6 euro na měsíčně. Jasně. A v době, kdy jsem pro ní ještě točila, se to dostalo na, mám pocit, 70 odběratelů. Mám pocit, teď si to úplně nepamatuju, je to rok zpátky. Což v přepočtu na eura, nebo 360 jsem euro krát 25, no jasně. To už je pěkný peníz. To už nejsou drobný, no. 6 euro. Tak jestliže měl. 6 euro za Hero Hero. Jestliže měl. 70 si říkala, jsem se trošku upočítal. 70 odběratelů a 6 euro, což je nějakých 10-11 tisíc. 10 515 korun, ano. No, přesně, nevím přesný počet, takže tak. Takže to, že neměl peníze, nebyla pravda. A tohle jsme stejně tak či tak neřešili minimálně. Já jsem to neřešila, protože jsem si říkala, dobré, nechám ho být, ještě se rosto, dobrý, v pohodě. A horší bylo to, že Fry, kdykoliv, kdy jsme se měli sejít a měli jsme cokoliv řešit, tak jsme šli někam jakože na jídlo, nebo řekl, že jdeme se někam někde sejít, tady domluvíme, jak bude s videama a tak dále. Jediné, co ho ale nejlepší napadlo, jít do nejdražší restaurace v našem městě. Samozřejmě, on má peníze, že jo, tak on si to může dovolit, ale jelikož, aby se on necítil blbě, nebo aby to nebylo blbé v té restauraci, tak jsme si taky něco měli objednat. Minimálně jednou se mi to stalo, že nám řekl, že si taky máme něco objednat, i když to jídlo stojí třeba 220 korun. Chápu. Což si myslím, že není v pohodě, protože nám neplatil a chtěl po nás, ať si ještě kupujeme jídlo, i když jdeme jako, s ním jenom. Já to řeknu takhle, no, jestliže si máš vydělat 200 za video, ale za jídlo si máš zaplatit 250, tak to je věc, která se mi nerentuje. Já automaticky beru za to, že ten, kdo svolal schůzku a chce nějaký jednání, platí těm ostatním. Sorry, tak to prostě je běžně ve světě biznisu. My jsme to jídlo ani upřímně nechtěli. My jsme chtěli to jenom vyřešit a v pořádku. Horší je pak to, jak se Fry choval. Upřímně nebyl minimálně ke mně moc přívětivý svým chováním. Já jsem se hodně snažila upřímně tahat jeho věci na videích, takže batoh, který má minimálně 5 nebo 6 kilo, v kterém jsou všechny jeho věci, a ještě k tomu mít kameru, bez jako kdyby pořádného stativu, bez kterého by se mi to totálně nehýbalo, a ještě za ním chodit a běhat. A on jediné, co má na práci, mi říkat, že to není dobré, to je na nic, až to došlo do bodu, kdy mi doslova nadával, tak to taky není v pořádku. Jako... To, že jsem mu nabídla, nebo spíš, že by mohl točit videa, nebo minimálně jsem mu dala ten nápad, že by mohl natočit video na tom otaku srazu, který on nazývá Fury srazem. Dobré, ať si tomu říká, jak chce. Já jsem na těch srazích dělala sekuritku, protože se mi kdysi ta komunita líbila. A proto jsem to brala jako, že dobré, ale nedělej tam blbosti, protože víme, že tvé videa jsou trošičku ve stylu, že no, na hraně. Trošku jako zesměšňují lidi. Okolo. No. Tím pádem jsem to jakože nabídla a řekla, dobře, můžete to udělat. První video, kdy tam šli, nebylo pod mojí ani kontrolou, to tam prostě šli, točil to Adam a nějak ani nevím, co se tam pořádně stalo. Vím, že to bylo přes čáru. Vím, že to nebylo v pohodě a vím, že se tam prostě ptal na blbý věci. V pořádku. Prostě na těch srazích není v pořádku, že hele, ta komunita je sice super, ale v každé komunitě jsou i lidé, kteří třeba nejsou i 100% svéprávní, mají nějaké určité psychické problémy a tak dále. A z těch lidí není dobrý nápad si z nich dělat srandu a i z těch normálních, protože pak je házíte všechny do jednoho pytle a když si z nich děláte srandu, tak je to prostě morálně špatně. Takhle, já bych řekl, že z mýho úhlu pohledu, protože já mám humor rád a mám rád i černý humor a jako fakt nekorektní humor, dělat si srandu je OK. Sranda je vždycky trošičku jako kousavá, sranda umí zabolet. Ale někoho ponižovat a zhazovat je špatně. Jo? Dobře.
A je důležité se těch lidí ptát, jestli chcou být na videu. Určitě, stoprocentně. To což souhlasím. Fry dělal tak 2 lidem z 10. To je docela blbý, protože... porušení GDPR. To GDPRko a tak dále. No. Ten člověk by prostě s tím měl souhlasit, že bude na videu, že to jeho vyjádření v tom videu bude a ne, že si to prostě udělám svévolně. Souhlas. Jo, to je ten moment, kdy nastaly určité problémy, protože spoustu lidí se mu pak ozývalo stylem, že nechcou být ve videu. Je pochopitelné, že když se vám někdo ozve třeba po 2 týdnech, co je ve videu, co prostě ho natáčel někdo a uvědomí si, že je, já nechci být na videu. Dobře, už se dá polemizovat o tom, že bohužel už si jako nějak jako neměl s tím problém předtím. Ale když někdo dojde a řekne, že tam nechce být, nebo to napíše ten den, nebo během týdne, tak je v pořádku se s tím člověkem domluvit a nedat ho do toho videa, protože ten člověk s tím nesouhlasí. A nebo vůbec počítat... Nebo mu prostě aspoň... Nebo mu aspoň zamlžit tvář. YouTube editovací nástroje to umí. Buď to vyseknout pasáž, anebo ji zablernout prostě, no. Rozostřit. Ano. Což Fry tuto věc ignoroval dost. A všechny prakticky problémy jsem za něj většinou řešila já. Druhý problém nastal, když jsem mu já zařídila, že jsme jeli do Brna na Vosko, což je ten jeho další fury sraz. Když jsem byla, bylo to na moje jméno domluvené s organizátory, které já znám osobně, jakože osobně, že jsou to, dá se říct, mý známí. A bylo to domluvené, že když bude to přehánět, protože to už předtím přehnal, je vyhozený z Ostra meetingu, které si byly prostě v Ostravě pro ty anime komunitu a celkově. Mm-hmm. Jeli jsme do Brna na Vosko, které jsem domluvala já na moje jméno, aby se tam nic nestalo, takže já všechny problémy budu řešit za něj, protože občas má nemístné poznámky, které se nehodí na lidi, kterým to vadí. A celkově by to kazilo to jméno těch srazů. Jasně. Chápu. Což první šlo v pořádku, on řekl, že v klidu, jo, ty jsi mi to zařídila, jedeme tam v pořádku. Dobré, jeli jsme tam, řešili jsme to, já jsem se bavila se svými známými, což jsou organizátoři, všechno v klidu. Pak to začal přehánět, takže jsem to šla zase řešit decentně, ale zatím to bylo v pořádku. Až do doby, kdy se na mě nenaštval, jak jsem pořád odcházela, že jsem šla řešit určité věci, protože za mnou docházeli lidi, že nechcou být na videu, docházeli za mnou organizátoři a místo toho mi řekl, že jestli si chci řešit věci s kamarádama a kecat, takže si to můžu řešit po natáčení. A že mám takzvaně držet pusu a točit. Takže jako nějaký úplný ignor na to, že mu vlastně leštíš problémy. OK. 90% času jsem mu leštila problémy. To je docela blbý, tyjo, ale. A upřímně, celou dobu jsem za to dostávala jenom to, že to neděláš dobře, to děláš blbě, to není správně, nemůžeš za mě řešit problémy, nemůžeš dělat to a prakticky si myslel, že z něj dělám blbce. I když já, on ho ze sebe vlastně dělal sám. No tak ono, kdyby to řešil sám za sebe tyhle ty problémy na tom otaku sraze a podobně, tak ho nejspíš rovnou vystřelej stranek, že jo? Mm-hmm. Jo. Pošlu ti tu jeden screenshot, který mi napsal hned po srazu. Můžeš to hodně přetíst. Jde tam o to, co mi napsal, abych za něj neřešila věci. Samozřejmě využil to svoje právnické chování, aby jsem se cítila, já nevím, nějak dotčena, nevím co. Takže... Prosím. Čau, už jsem ti to chtěl říct několikrát, ale tobě něco vysvětlit je složité. Tak to je dobrý, začít invektivem, to je tak na facku. Už v tuhletu chvilku bych ho poslal do p***le. Promiň, můj názor. Od 18.9.2023 nemáš nárok a právo jednat a být jednatelem mého internetového působení. Díky OSVČ se tvé domluvy, dohody a napomenutí nijak právně nedokážou ověřit. Můžeš domluvit sraz, ale nemůžeš a vyloženě nemáš žádné právo určovat podmínky. Proto tě varuji, že již další podmínky na srazech a podobně nemůžeš řešit ty, ale já. Pokud je budeš řešit ty a k tomu se nic nedozvím, budu to brát jako neplatné a všechny právní kroky půjdou k tobě. Jako moje jediná odpověď by na to byla, ne, tak jak jsi to napsala ty, domlouvat ti věci už nebudu, bych mu napsal, tak si polipadla. A už mě neotravuj. Jsem byla ještě hodná známá a chtěla jsem pořád nějak mu vyjít vstříc.
Snažila jsem se a chtěla jsem, aby byl pořád spokojený, protože jsem čekala, že z toho oba dva budeme něco mít, protože kanál už mu trochu rostl. Jasně. A vzhledem k jeho chování, abych to upřesnila, dobře, řeknu to na plnou hubu upřímně, pořád si stěžovat na to, že nemám peníze, že on to musí platit, i když on jde pak na jídlo a on mi nechá zbytky, aby se neřeklo. Pití jsme jedno kupovali na půl, to, že mi koupil jedno, dvě kafe je vedlejší. To, že většinou cokoliv, co se řešilo, tak nevím, můžete koupit tohle vy, minule jsem kupovala třeba dvoje pásky, které mě vyšly za 400, nemám ty peníze, no, ale neřešila jsem je, v tu chvíli jsem to nechala být, že dobře, zaplatí mi to potom. Vůbec nic, pořád jenom nějaké problémy. To, že mu penízky dává tatínek, je taky vedlejší. No jasně, ale jako já to řeknu tak, Lanc, dívej. Já mám za sebou hodně natáčení, hodně focení v partě, v bandě, jo? Ať už kvůli webovým stránkám, dělali jsme fakt velikánský projekty, které byly obrovsky drahý. Tak já přijdu, pozháním tým, nakoupím jídlo, nakoupím pití, nachystám plac, jdeme fungovat. Tam není, že jako řeknu modelce, hele, kočko, jsi fakt pěkná, já bych potřeboval, abys mi přišla fotit, a tady mám fotografa a vy si oba doneste svý pitíčko, svý jídlíčko, udělejte si to, jak chcete. Jo? Ono to ve finále jde stejně jako z kapsy klienta. V tomhletom případě, protože to jaksi nebyly sociální sítě a tak dále, jo? A já mu tam stejně vyúčtuju, jako hele, strava, pití, dotočná. Dotočný jsou absolutně nejlepší záležitost. Doporučuju všem, co se někdy máte možnost motat kolem placu. Dotočná je, když se končí s natáčením a jde se chlastat a žrát. Absolutně super. To je vždycky ta nejdražší část celý hodné, jo, jen tak mezi řečí. Dobrá, ale řeknu ti to takhle jinak. Spíše, je to rok zpátky. Já v té době neměla vůbec žádného tucha, jak to dělat, jak s tím pracovat. Bylo to poprvé, co takhle pro někoho točím, poprvé, co se takhle snažíme někam dostat. Bylo mi 15. Ale tobě by to nemělo být, tobě by to nemělo být tak, že za den utratíš víc, než dostaneš jako mzdu? Chápeš? To mě na tom rozčiluje, to mě tak jako trošičku vytáčí, protože opravdu jako pro každého řemeslníka zaměstnavatel, pro každého posledního nádeníka je zaměstnavatel povinný zajistit hydrataci a nějaký minimální kalorie. Jo? To je prostě... Určitě snažím se ti to celou dobu mluvit slušně, ať za to nemáš žlutej důlor nebo něco takového. Já to když tak vypípám, to je v pohodě. Dobře, kašlu na to. Prostě celé to bylo o tom, že na co fraj neměl peníze, to jsme platili my. Takže cesta z Brna byla taky na mě. Jo, platil mi cestu tam, ale cesta z Brna jeho byla na mě, protože ty 200, co mi jako kdyby dal za určité věci, tak jsem stejně zaplatila za něho, protože mu došly peníze a jelikož nám nevyšel nějak lístek, prostě, že už mu je 18 a nevyšel, prostě mu nevzali studentský lístek do 18, tak jsem to platila já. Protože tatínek mu už nepošle peníze. To je hustý. To je, jako upřímně, je mi to líto, protože ono to potom hází špatný světlo na u lidí, jako seš ty, na jakýkoliv budoucí spolupráce do budoucna. Když tady někdo píše v chatu, že student je do 26, ale studenta do 26 musíš mít s ICkem nebo něco, ne? Myslím. Jo, aby ho člověk mohl využívat, musíš mít ICka u sebe. Toto je docela nepříjemná situace, která, jako takhle, kdyby ti fraj platil, já střelím, litra za video, 1500 za video, s tím, že jdou na tebe tvoje výdaje, proto máš víc a zajistí si jídlo a pití. V pořádku, absolutně žádný problém, ale říct, hele, dám ti 200, ale ty si tam vlastně, jako když půjdeme na obchodní jednání, tak ty si zaplatíš jídlo za 200 padé plus pití, takže tak asi 3 kila, 4 kila. Je takový docela jako shady, no. Nebudu říkat, že to bylo vždycky samozřejmě, ale většinou jsme si buď věci nekupovali a nechali jsme to radši být, než aby jsme utráceli navíc. To, že nám nic vůbec nikomu nedal, je ta další věc prostě. Nedostali jsme zaplaceno vůbec za nic, jeho chování k nám bylo úplně s prominutím na pitu a celou dobu mi je nadával a jeho styl spolupráce s kameramany vycházel takhle. Když točil se mnou, nadával na Adama. Když točil s Adamem, nadával na mě. Když točil s Filipem, nadával na mě a na Adama. Takže to byly pomluvy vedle pomluv neustále dohromady. A my jsme si nevěděli, jestli si to máme říct mezi sebou nebo ne. A vyšlo to na povrch až ve chvíli, kdy nás všechny vyhodil.
Všechny nás nařknul z určitých věcí, aby se nás zbavil, a vytahoval na nás svoje právní keci, které byly odstavce v zákoníku, které byly vystřižené tak, že tam je, aby tam na konci nebylo třeba vidět to při evakuaci. No jasně, já ti to řeknu takhle. Zákoník z jeho strany bych akceptoval v tu chvilku, kdy bych měl podepsanou smlouvu. Měli jste podepsanou smlouvu? Neměli jsme nic, protože kdykoliv, když jsme chtěli něco zařídit, tak jsme se na tom nemohli dohodnout, protože on vlastně neví, jaké budou příjmy a tak dále. Minimálně tak to bylo z mojí strany. Takže tam nebyla žádná dohoda, jenom přislíbení z mojí strany, a pořád sliboval, sliboval, sliboval. Jako... Z Adamovy strany tam byly domluvení, nevím jestli na papíru, ale tak, ale byly domluvení, že Adam dostane 1000 za každé video. Já ti řeknu ještě moje dojmy. Já jsem se totiž potkal asi s posledním frájovým kameramanem. Když jsem dělal tady v Olomouci sraz, tak přijeli. Strašně v pohodě, mladý floutek, já nevím, kolik by mu mohlo být, 16-17 let, klukovi tak nějak. Vím, že byl nezletilej, že nemohl pít alkohol. Jo. Tak to byl Adam. Ale byl hrozně v pohodě, takový mladý, hrozně vysmátý, strašný sympoš a dělá MMA. Tak to nebyl Adam. Mladý, vysoký, hubenej. Moje komunita ho přijala strašně vstřícně. Musím teda říct, že moje komunita frajovýho kameramana přijala mnohem vstřícněji, než byl přijatý fraj samotný. Jo? A motorkáři ho tam pokřtili, víš, dostal mázanec přes čelo a očmouru. A jako strašně v pohodě týpek. A ten si jako třeba, když jsem se s ním bavil, tak on si u fraje jako na nic nestěžoval. Oni si řekli, že to mají daný tak a tak. A jako nevím, jestli si stěžuje dneska nebo ne, jestli má důvod si stěžovat dneska nebo ne, ale je pravda, že ať už zpoždění s výplatou nebo absolutně bez výplaty je prostě hrozně špatně. Je pravda, že když si musíš řešit pití po své ose, tak prostě to ti má zaměstnavatel připlatit. Jo? A je pravda teda, že nemít smlouvu, ale vohánět se zákonama a ještě je záměrně zkreslovat, je na docela velký průšvih. Jo, tedy by si s tím šla, já teď řeknu takovou blbost, neříkám, že je to OK praktika, ale je to funkční praktika. Tedy by si s tím šla na pracák, na právní oddělení, tak fraj má docela problém v tomhletom případě. Jo, ale ty by samozřejmě musela být schopná to nějakým způsobem zdůkazovat. Jo. Mně a Adamovi nebylo 18 a v té době nám vyhrožoval policií. Mě vyhrožoval za to, že mě může dát na policii za pomluvy, poslal mi nějaký odstavec. A Adamovi vyhrožoval na to, že mu prý zebral baterku, kterou mu nesebral. Vyhrožoval mu policií, dohádali se totálně o tom, jenom o tom, aby asi den potom zjistil, že tu baterku někde zašantročil. Já jsem rád, že jsem konstituce, které jsem... Fakt jsem rád, protože mě takhle z někdo vyhrožovat. Toto je strašně špatně. Vyhrožovat někomu policajtama, protože ty projevíš svůj názor. A ještě třeba holce, která je víceméně jako vodost mladší a je neskušená. A klukovi to samý, prostě v rámci té neskušenosti. Jo. Víš co, já osobně mu řeknu, tak pojď, tak ty Benga zavolej. Co uděláš? Nic. Tomu Adam řekl. Dělej, volej je, nebo je zavolám já. Protože mi tady vyhrožuješ a vydíráš mě. A to už je trestný čin. Jo? To je docela Adam jako... mu toto řekl. Já jsem toto neřešila, protože mi to přišlo totálně absurdní. No taky mi přijde absurdní, že člověk, kterému je čerstvě 18, je student, studuje kuchař číšník, dělá ze sebe strašného intelektuála, mi bude tady vyhrožovat, říkat věci a snažit se ze sebe dělat úplně, že je Einsteina a dělat ze mě i***a. Ne. To je docela marný, no. To je docela marný. A tak je zase fakt, že fraj už nestuduje, no. Tak jak je tady poznámka v chatu. Ten už dostudoval. Ale ano. Třeba se k tomu někdy nevím, vrátí. Nevím, jestli ho vyhodili, ale nevím, jestli tam dostudoval. Mně říkal, že ho vyhodili. Tak ho vyhodili, to jsem taky slyšela, protože na té škole mám i kamarádku a jo. Tak já jsem si nebyla jistá, co je přesně pravda. Vrátíme se zpátky k tomu tématu, ty jsi mi poslala jeden screenshot, máš tam ještě nějaký screenshot, třeba něco, co bys si k tomu chtěla dodat, nebo i za sebe, i třeba za další kameramany? Bohužel, to, co psal fraj mě, to, jak on mi jako kdyby vyhrožoval s tím, že to bude řešit právníkama a tak dále, smazal, abych se tomu samozřejmě nějak nedostala.
Tak minimálně tu mám čety, jak si psal s Adamem ohledně toho, jak mu vyhrožoval s tou baterkou, nebo ne, že vyhrožoval, ale hádali se tam o tom, aby Fry zjistil za to, že to zašantročil, a pak tu mám celý spis toho, co udělal Filipovi. Mm-hmm. Takže ti to můžu klidně poslat a jo, bez problémů. Jo. Budu rád. Tady píše v chatu Buildis, že prý vydáma moc negativně ovlivňoval spolužáky. Ano, něco takového řekl i mě. Přesně tak. Mm-hmm. Jo. To je pravda. Tak, pojďme se na ten chat podívat. Máš baterii do kamery. Tak jsem si prohlédl šuplík s technikou, nic tu není. Hele, prohledal jsem to jak já, tak i Filip. Nic jsem od natočení s tebou nevytahoval. Buď ji nějak najdi, a nebo si jdu vytáhnout novou od Kate. Už na obě vykašlu, já už nic řešit nebudu, ať to řeší ostatní. OK. Jaké objevy od Kate? Co se vůbec stalo? Nějak jsem to nepobral? Ups, aha, takže počkej. Jedu do Prahy, už nemám náladu. Zbytečně agresivní a arrogantní jednání, to si můžeš dovolit, to by si neměl jako člověk dovolit, no. Ten den, kdy jsme točili s Liborem, si říkal, že máme jen jednu baterku, u sebe jsem měl jen tuškové, víc k tomu nemám. Jestli si myslíš, že by mi Sony baterka k něčemu byla, tak nevím. My jsme vlastně točili ještě v Barbru a to jsem tu baterku v kapse neměl. Celou dobu ležela na tom pultu, kde byly všechny věci. Asi si něco zapomněl. Zkus uvažovat. S Liborem to nemá nic společného. Barber, no. Co si točil před Liborem? Před Liborem jsem točil rozhovor nebo podcast, už nevím. Teď uvažuji, kde si tu brašničku, tu taštičku i s druhou baterkou asi mohl nechat. Dám ti vybrat, gejcha, rozhovor nebo klip. Nevím. Vidíš? No nevidím. Rozhovor, kdy jsi mi volal, že jsi to nechal u sebe. Filip měl 4 baterie navíc, ale bez taštičky. No tak to jsem ti dával do Barbru, tak nevím, co řešíš. Měl jsi i baterku v hodnotě 2K. Takže to mám fakt řešit přes tu policii. Hej, prostě... Ach jo, dobře, no, řeš to jak chceš, já ti říkám, jak to je, OK. A paragraf 205, odstavec 1 trestního zákoníku. Počítám s tím, byl to špatný paragraf. Ou. O žádné evakuaci nevím. Přečti si celý paragraf, já už to s policií řeším a tento jsem dostal hned jako první. OK, nechám to na tobě. Čus, kámo, strašně se ti omlouvám, já to dal do boxu v nějakém momentu na... Aha... Byl jsem už dost angry z líků a zveřejňování informací od Kate a tak jsem už neměl nervy. Tak 100% policajti, toto celý je jakože fake, že jo. Policajti by mu nedali paragraf ohledně evakuace, policajti by mu neřekli, tohle máš říct tomu, komu, co a jak. Policajti by mu řekli, už to s ním neřešte, my si to s ním vyřešíme sami. Můžu? No, povídej, to, že jasně. To bude řešit s právníkama a tak dále, je blbost, protože upřímně na to nemá peníze. Kdykoliv, kdy se cokoliv řešilo minimálně s tím telefonem ohledně Filipa, co tam se zmiňoval, že mu někdo ukradl telefon, tak to se řešilo přes policii a policajti ho měli za úplného dala. Proto to neřešili. Počkej, můžeš... No, jenom tak jako nějak... Proč ho měli za úplného dala? Za to, co dělá, on doslova vytáhne bezdůvodně 2 lidi, kteří mu pomáhají, platí za něj věci, čekají, kdy on jim to splatí, i tak mu pomáhají, pomáhali mu zařizovat celé studio, platili asi polovinu z toho, kde se to napočítalo asi na 20 000, které momentálně stále nejsou těm lidem dohromady. A on stejně to hodí na ty lidi, a ještě je dá na policii 2 lidi a jednoho jako spolupachatele, což byl Filip, jako jeho kameraman. OK. To je docela zlý, tyjo. Jakože on prostě šel natvrdo vlastně udat svý kolegy, že ho nejspíš okradl někdo z nich. Mhm, i když on, jako kdyby okrádá je o ty peníze, které jim nevrací. A dochází mu, že když by teda jako šel na policajty a řekl, tyhle ty lidi pro mě dělají a tak dále, a oni se v tom začali šťourat, kde máte smlouvy a kde máte videové doklady a tak je vlastně jako namydlenej? No. Ach bože, to je tak jednoduchý zkratkový uvažování tohle z toto. To... On si problémy dělá sám a neumí je řešit. On jenom chodí a dělá problémy. Sere lidi a to je všechno.
Neváží si nikoho a když s ním kdokoliv se snaží mluvit normálně a snaží se mu argumentovat, tak je neposlouchá. Jo. Ok, jasně, no. Já bych řekl, že to chápu, ale já to nechápu, protože já už podnikám víc jak 20 let a jsem strašně rád, že se držím v modelu win-win, víš, že já dostanu svý a klient dostane svý, nebo můj zaměstnanec dostane svý, nebo cokoliv. Já víceméně se všema lidma, kteří se podílejí na mých projektech, jedu 50-50. Po odečtení nákladů, po odečtení všeho se prostě rozdělíme všichni stejným dílem. Ať každý udělá, kolik práce chce. Je to férový přístup, protože jednou udělá víc práce fotograf, jednou grafik, jednou programátor. Ale pokaždý se to přelívá, ale pokaždý máš ten stejný podíl. Tyjo, já ti obrovský děkuju za tohleto tvý vyjádření. Máš ještě něco na srdci, co bys třeba chtěla vzkázat, nebo co bys tomu chtěla doplnit? Chtěla bych k tomu doplnit asi to, že ještě k tomu jeho vyjádření. To, že Staník nikdy neměl problém s penězi, je blbost, jako jeho známá a znala jsem ho nějakou dobu. Měl problém s penězi neustále a všechno řešil přes svého tátu, který mu dával peníze a říkal mu, že to je blbost, ten YouTube. To, že kameramany platí, jak se snažil vymlouvat na kleši a tak dále, neplatí, celou dobu si vymýšlí a jediné, co umí, jsou jeho přetvářky a když neví, co říkat, tak se zasekává. Já k tomu mám jednu otázku. Zaplatil vůbec někomu z vás něco? Mám pocit, že Filipovi platil 2000, ale je to jenom malá část z toho, co mu dluží. Mám tu další screeny, ale ten screen je delší a nevím, jestli by se ti chtěl číst. Je to celý pohled od Filipa a prakticky jenom kvůli tomu, že mi to poslal, ať ti to tu dám, ať si to přečteš a ať pochopíš to i z jiné strany než jen mojí. OK, pojďme do toho. Dáme si 14. kroužek, to si myslím, že mě nezabije, ne? Doufám. No, nevím, jestli se ti to bude líbit. Filip mi momentálně píše, že ty 2 litry, co jsem momentálně řekla, že mu je vrátil, tak je nemá. Mm-hmm. A já tady čtu od Filipovi dal asi 2K z asi 25K, píše Staro na YouTube. A někdo tady ještě psal, že, a je tady konkrétně, je tady Bill Dis, který nevím, jak je civilní jménem, ten prej pro něho taky točil, že nevím, který z nich to je. A ten taky tady měl poznámku k tomu docela jako marnému placení. Jo? Okay, pojďme na slohovku. Takže začnu asi úplně od začátku. Začal jsem pro něj natáčet tak v polovině září minulého roku a oficiálně jsme to ukončili v březnu nebo v dubnu, takže ho znám něco přes půl roku. V začátku to byl v klidu týpek, prostě choval se normálně, mluvil se mnou skoro o všem a dokážu říct, že jsme byli i dobří kámoši. Hned v den, kdy jsem začal, mi napsal, že budu dostávat procenta z videí i z Hero, což je jako férová nabídka, to se mně líbí. Samozřejmě byla to jen ústní dohoda, pak mi nabídl, že by udělal i smlouvu a že to stojí peníze. Doslova dneska je tolik vzorků různých smluv na internetu, že by to peníze nestálo. Já mu řekl, ať na to kašle, protože to byl prostě broke, youtuber, student, toto platí, tak jsem řekl, že zatím to necháme tak. Za celou tu dobu jsem natočil asi 6 videí a jeden podcast, kde byla mína, ve které jsem BTV platil cestu z Prahy do Ostravy a nazpátek. Samozřejmě, že mi řekl, že to vrátí a nevrátil, ale k tomu se dostanu. Co se týče videí, tak mám velký podíl na tom, že měl docela slušný boom, potom, co jsem mu vnukl nápad, ať jdeme točit Stodolní, doteď je to jeho neúspěšnější video. Na to já jsem koukal a říkal jsem teda, že Fry měl jako docela velkou odvahu, protože to, co tam řekl kolikrát, já bych za to dostal 100% po paštěce s mým zjevem, jo? Plus na Stodolní jsem mu domlouval sekuriťáky, můj bratranec a vlastní brácha, jeden dělá rugby a ten druhý hraje hokej. Tak jako takový borce nechceš vytočit, protože borce, co hraje rugby, nesložíš ani židlí. To chápu, no prostě z nich jde respekt, ano. V průběhu toho Fry přibral do týmu editora a kluka, co měl být něco jako manažer, podmínky stejné jako u mě. No a tím, že nás bylo víc, tak Fry přišel s tím, že zařídíme studio a že se na to budeme skládat. Bez písemné smlouvy v tomhletom případě už ani omylem, ale dobře, podmínka ale byla, že se tam bude tvořit content.
No, content tam tvořil jen Fry tím, že tam streamoval a my jsme v tom studiu byli vážně jen sem tam. A to jsme mu to pomáhali rekonstruovat, vymalovat, já jsem mu zařídil stěhování věcí do toho studia. Ale došlo na to, že po nás začal chtít peníze na to, za to, že tam byl, hlavně on, a já přece nebudu platit někomu, kdo neplatí mě, protože dodnes mi nezaplatil ani cent. Tyjo, když se dostanu k věci, co jsem platil, tak poplácal jsem mu mic, studiové světla, stativy, mám pocit, že jsem přispěl i na gauč, ta cesta promínu a asi dvakrát jsem mu na ten nájem dal peníze, takže jsem tak nějak doufal, že to, co mi povídá, myslí vážně. A důvod, proč mě vyhodil? Protože jsem si na něj ve skupinovém chatu otevřel hubu za to, že do něj sypu prachy a on není schopný zaplatit mě, hlavně, že má studio a drahé hadry. Jo, a plus ještě mě nahlásil na policii. Ty brďo, tomuhle se říkal vděkno, čím čertu dobře, víš, on nám jednou brečel v chatu, že ho sere, že to ve studiu, že ve studiu nic není a tak. Tak jsem mu na druhý den domluvil dodávku přes známého z práce, no a jeli jsme k Frájovi domů pro nějaké věci a pak ještě pro gauč do Havířova. To je cca 20 km od Ostravy, no a ten můj známý po něm chtěl litr za cestu a litr za to, že mu ten gauč doplatil, protože ta ženská, od které to kupoval, mu řekla ještě o litr navíc, který Fráj jakoby neměl. No, jestli v tom nebyl možná i záměr, jakož si vzít o litr míň, ale dobrý. No a zatímco mě vyhodil, tak za mnou Lukáš pořád chodil, kdy mu to dá a teda. I Frájovi jsem to několikrát připomínal, ale jeho odpověď byla: domluvil si to ty, zaplať to ty. OK. Řekl jsem mu, ať to teda neřeší, že Lukáš to zaplacené teda má, protože ten den jsem za ním šel s tím, že mu to zaplatím, když jsem ho do toho namočil. A Lukáš řekl, ne, já to chci po něm. No jako celkem logický, ano. Jasně, že to chce po no. Frájovi. Je to Frájovo studio, Frájova produkce, tak jako sakra, po kom jiným to chtít. A pak jsem jednoho dne seděl na dýmce s kámošema a volal mi Fráj, že tam byl Lukáš a že ho napadl a ukradl mu mobil. A pokud mu neřeknu jeho iniciály, nahlásí mě jako spolupachatele. Ty brďo. A to se taky stalo. K tomu ještě ani není jisté, jestli mu ten phone ukradl, protože mi tvrdil Lukáš, že ne, ale nevím. I policie si myslela, jestli si to náhodou nevymýšlí. Nesmím to úplně říkat, jaký na Fráje mají na policii názor, ale ten kluk nahlásil na sajty mého kámoše za to, že ho pomlouvá. Takže XD, mají ho za koště prostě, no. Jo, a ještě něco. Fráj říkal, že nekouká na anime, ale viděl Attack on Titan a sbírá Pokémony, takže zase kecá. I wanna be the very best. Nice, dobrý Fráj, dobrý, tyjo. Plus, Godwin, máš no. Tam poslaný ještě dohromady, kolik Filipa stál Fráj? Máš tam i ty platby vyfocené? Tady ten screen jsem, myslím, měl, viděl jsem ho, vlak proměnu litra, mikrofon 2 litry, 6000 studiový světlo, 8000 další studiový světlo, nebo světla teda, 1500 mikrák na podcasty, 5000 stojan na mikrofon, 3000 část nájmu. Ty brďo. Dohromady 26 500 minus 438 korun. Plus práci, kterou ti neproplatil. Ty vado. Ano. Plus bych se trošku jenom vrátila ke Clashi, jenom aby jsme tady jako trochu zlepšili reputaci jeho zápasníka. Takže ten Kočko kluk je prakticky, jak si Fráj říkal, že jsou to pro ně úplně stejní lidi, že jako je jedno, jestli to je anime, cosplay nebo cokoliv, že to jsou furt odpad, že to prostě jsou furíci a tak dále. Mám tady jednu fotku. Když už někdo nosí kočičí ouška, tak je teda furík, ne? My tady máme novopečenýho člena furry komunity, dámy a pánové, seznamte se, tohle je Freihau. Wow, no ty brďo. OK. Dobře, ty jsi mi tam ještě naposil. To je silný kafé, tyjo. Já se tě slyším, ale ono to je...
fakt se ti strašně omluvím, ale ono toho je tuna. A já už jsem to prostě, my jsme to neřešili rok a všichni jsme to nechali bejt, že prostě s tím nic neuděláme, ale teď už se to konečně mohlo řešit, tak ti to tady všechno, mi tu píšou kamarádi a ti posílám všechno fakt. Jasně. Hele, ještě si tady hodíme to, co si poslala. Sepiš mi seznám, co vše si zaplatil nebo kolik dluží. Tady máme ještě takový náhled do chatu. Všechny moje odchozí platby jemu. Prrrt, jasně. Což jsou screenshoty, předpokládám, z bankovnictví. Mm-hmm. Jo. Co z toho ti vrátil? Plus těch 2K za Mike bylo hotově. A víš, co to bylo? Litr za vlak, blablabla, jasně, máme to rozepsaný, co a jak. Tady jsou, ty brďo. Hej, prostě to jsou investice do budoucnosti svého šéfa, do budoucnosti podniku svého šéfa a odměna za to? Nikde. Věk 15 plus, jo, co požaduješ? Něco menšího umět, věk 15 plus, čas pro to. EZ, lol. Něco takové, tak něco málo jsem si točil, když jsem byl menší, čas se najde vždycky a 15 už mě bylo hodně dávno. Plat není nějak veliký, jedná se pouze o procenta z YouTube, časem z Hero. Jako člověk se učí časem. Samozřejmě. Člověk se časem učí. V některých případech je to, jak s lidma vydrbat ještě líp. A kolik od něj budeš chtít přesně? Počkej, nebylo to, že on měl něco... Ne, dobře, OK. Na ten nájem a všechno já už vím, už po několikáté, ale já jsem fakt mimo momentálně. 3000 nájem, 1300 gauč do středy, nějakou větší částku za koberec a barvu, zbytek ti vrátím a ještě ti doplatím svoji čtvrtinu po výplatě. Poté litra za mikrofon, 2-3 za světla, jeden softbox. Pokud budou peníze, tak kluci to nedoplatí do víc jak poloviny listopadu, takže ta jejich část asi bude na tobě. Hlavně uvažuji nad tím, co musíme zaplatit. Třeba co je na cestě, jsou světla, další gauč, pak akustika. Ale zase, když ten koberec nestihneme, připlatíme dvakrát tolik v prosinci. Kolik to... Cože? Jak dvakrát tolik v prosinci? No, no. Kolik toho ještě budeme platit tento měsíc? Ještě. 1300 na osobu za alespoň jeden gauč. 7500 za světla softbox. Platil jsem 5 litrů rovnou i za jeden softbox. Akustická pěna 14 dní předem. 7K. To si můžeme, ale to si můžeme zdržovat. Jinak kolik budu platit já ještě tento měsíc? Světla asi doplatíš se mnou, to ti vrátí kauci a gauč. Akustiku. Počkej, takže já to tady správně chápu, že oni si jako společně kluci pronajali studio, společně ano, do toho nakoupili věci. Ano. A pak je Fraj vyhodil. Nedoplatil jim věci, ještě jim udělal problémy s těma cajtama. V tom studiu, jako kdyby za celou tu dobu, co oni mu to platili, byl jako kdyby z větší části jenom on. A když už tak tam byl se kamarády pít, nebo prostě koukali na nějaký seriál a využíval to pro volnočasové aktivity. Sranda byla to, že já vím, kde to studio je. To studio je na místě, kde jsou nejdražší byty v Ostravě. Seriózně si mohl zařídit cokoliv levnějšího. Ostrava není drahá, ale zařídil si byt jako studio nebo prostě kancelář na studio v centru města u náměstí, kde jsou staré baráky, které jsou nadherné, ale jsou ho drahé. A měl obří prostory. Tyjo, není jednodušší fakt jako si pronajmout něco v nějakým paneláčku, jednu místnostku, rozumíš, za pár kaček měsíčně, než... Je? Jo, jako to je... Hele, samozřejmě já čím... momentálně už tlumočím za ostatní lidi, to, už jsem u toho nebyla, ale tohle tlumočím za Filipa a ostatní. Protože ti to tu nemají jak jinak říct. Tohle všechno mi naposílali oni, tohle jsme se domluvali celou dobu, řešili jsme to a všechno. No... To vypadá, že Fraj jako hází pěkný renonci. Tu fotku já si schovám, tu použiju na náhledovku, ta se mně fakt moc líbí. Jako správnej hejtr jakékoliv anime, otakov, furry community, jakože mazec. To je fakt hustý. Já jsem, jako upřímně, já jsem čím dál tím víc v šoku. Víš, já jsem čekal, že třeba do jeho 15, 16, víš, 17 let, že dělá tyhle ty krávoviny, 18 let, řekněme, ale toto jsou prostě všecko, řekněme, půl roku, rok starý kauzy. Mm-hmm. Víš? To není tady jako několik let stará záležitost, kde by Fraj řekl, hele, já jsem byl tehda vyhořelej a já jsem radši nic nedělal a byl jsem blbej a to. Teď už může říct jenom, jsem blbej. Jo, sorry, já to o sobě říkám doteď, jo, jako je mě 46, takže...
To je v pohodě. Ještě jednu věc mám zmínit. Adamovi řekl, že z Hero Hero videí, které jsou i s ním, měl dostat nějaké procenta a doteď je nemá. Takže i na Hero Hero byly domluvené věci, protože tam jsou další videa. Fara? Tyjo, ne. Takže vlastně to vezmeme tak, že Fry si najmul spoustu lidí, mm-hmm. za to zaplatil absolutní minimum, nechal si z velké části vybavit studio, pak se těch lidí zbavil. A tady jako není nikdo, kdo by po něm chtěl a řekl mu, hele brácho, dívej, já jsem tady do toho videa navalil těch 20K+, já to chci od tebe zaplatit. No samozřejmě, že to po něm chceme všichni, jenom ono se to nějak jako kdyby, dá se říct, nedalo řešit, protože jsme nevěděli, co je schopen a nějak jsme, bylo toho moc a bylo to moc chaotické a nedalo se to řešit mezi sebou. Nešlo to prostě a tohle byla jediná příležitost, jak s proměnutím takovému takový dát downfall. Tenhle člověk si nezaslouží mít žádný fame, protože jediný, co dělá, tak obírá lidi o prachy a myslí si, že má nějaký ego a sám si neumí zavázat ani z***nou kravatu. To umím já. No. A na několik různých druhů uzlů, ale to je vedlejší. To je docela jako smutný, no. Na to teda, jaký sebelitostný vyjádření Fry napsal na Instagram, tak tohle mě zní jako přesný opak toho, co napsal na ten Instagram v tom svém vyjádření. Jako doslova přesný opak. Mm-hmm. Ano, to polovinu z toho, co si tam stěžuje na jiný lidi, sedí na něho. Všechno, co on tam psal, jak si stěžuje, jaký je chudáček, přesně to on dělá. On si neváží lidí a pouze chce ze všech dostat to, co chce on. Jo, dobré, neberu to, že samozřejmě občas nám dával něco, jakože něco se nám snažil, jakože něco, aby se neřeklo upřímně. Ale aby se neřeklo, není za takovou robotu. No jasně. Jako... A ne, když zrovna já v 15 jsem se tahala s batohem, aby on si neušpinil svoji Prada košily. To je další věc, která mě fascinuje, že chlap by jako měl být gentleman, že jo, a nechodit si s rukama v kapsách a nechat ženskou tahat věci. To je sice takový jako absolutně podružný v tomhletom případě, ale přesto všechno to vole, s čem trošičku vypovídá. Kdyby mi za to aspoň platil. Jo? Kdyby mi za to fakt aspoň platil. U kluků, u zbytku to jakože chápu dobře, jenom prostě mi fakt bylo v té době 15. Mně to nevadilo. Já si na to nestěžuji, jako kdyby mi to vadilo, ale spíš mi jde o ten princip, že mi ani sakra neplatil a on na mě na tom otaku srazu v tom Brně si pamatuju, jak mi řekl, drž a toč, tohle není tvoje práce. Celé. Cvak, no, tak se toč sám, ahoj. Já vím, no, jako to dokáže říct, anebo může říct dospělý člověk, který se dokáže v pohodě se svýma penězma dopravit po své ose. Ale ty obecně jako od šéfa, aby ti šéf řekl drž, já budu slušnej, drž pisk a toč, zbytek tě nemusí zajímat, je neskutečně, ale neskutečně sprostý. Upřímně mi už teďka vůbec nám je jedno, jaký s ním budeme mít problémy, protože jediný, co on je schopen, když někdo na něj začne jako zpátky něco mluvit, tak si ho dát do bloku, nebo o něm začít říkat věci. Nic jiného on nezvládne. To, že si na stodolní nosí gorily a tak dále, je jenom kvůli tomu, že má strach, že mu někdo actually rozbije hubu. No tak ono jako na druhé straně přijít na stodolní a zařvat Sparta je fakt jako na rozkopání ciferníku, jo? Co si jako budeme vykládat. To dělat ani nevím, to já, že udělal. Tak po svých neodejdu. Jo. A tím jsem si jistý. Jo, tím jsem si jistý. Samozřejmě stejně tak tam měl nějaký jako trošičku připomínky třeba na Romáky a podobně. Taky jsem si říkal, jako já bych do toho nešel, já bych na to neměl odvahu. A to mám za sebou jako spoustu aktivních let bojových sportů a podobně a tohle bych neudělal. Tyjo. Neměl no a představ si, že s ním do toho šli kameramani, kterým neplatil. Do tohle. No. To a jemu šlo jenom o to, ať se nic nestane, jakože samozřejmě šlo o ty lidi, to nám říkal vždycky, že hele, kdyby cokoliv, ber kameru a utíkej. To, ale dívej, to je že skvělá, tam byla důležitá, hlavně ta kamera byla vedlejší. To je skvělá reference náhodou do CVčka. Umím točit a umím se nechat nezaplatit. To je... jako já to teďkom zlehčuju, rozumíš, ale tyjo... Pohodě. Točili jsme v bojové zóně, kde na stodolní. Tyjo. No,
Já se přiznám, jako já jsem z toho docela v šoku, no. Já jsem z toho fakt v šoku, protože tohle jsem nečekal, až jako takový nářezy. No, nás nebaví, jak ze sebe dělá chudáčka a jak Bobek nic to a jak se strašně jako nemá na nic čas, má spoustu věcí. Dobře, ještě k tomu se můžu vrátit k tomu, že on je chudáček vyčerpaný a tak dále. Dělá školu, nebo dělal školu na dálkové studium, i když od školy bydlel zhruba 20 minut. Počkej, oni ho vyhodili ze školy, kde byl dálkově? Mhm. Tak to už musíš být extra machr. To je jako... Počkej, Hele, když tě učitelé vidí jednou za týden nebo za 14 dní a ještě si najdou materiál na to, aby tě vystřelili stranek, tak to beru, no. To je dobrý, ty. Normálně, tohle nevím stoprocentně, ale podle toho, co mi říkali ostatní, tak to tak asi je. Ale vím, že už není na škole. Já teď řeknu joke normálně na místě fráje, abych nastoupil na nějakou uměleckou, kdyby existovala třeba ve Francii Akademie dekadentních umění, tak tam by se to skvěle hodilo a ještě bych možná udělal na Frájově místě jednu věc na Facebook, který je sice boomerský médium, ale přesto na jeho místě bych si ho založil, pokud ho nemá, a napsal bych si tam vzdělání škola života. Jo? Ty brďo, no já ti děkuju. Já jsem jako docela takom... Já mám pocit, že za chvilku dojdu někde k lagu, víš, jakože se zaseknu, protože můj mozek... pobírá tyhle ty informace trošku s šokem a trošku, já si totiž pro mě je to, že já fakt podnikám přes 20 let a já jsem si za celou tu dobu nedovolil nikomu nezaplatit, nebo vynadat, nebo ještě po něm chtít peníze, jako hele brácho, budeš pro mě fotit? Jo, budu, no tak mi koupí Zdenku. Cože? Jako... Tak každý řekne, se zbláznil, ne? Ale toto mně přijde, jako zatím říkám svůj názor. Já samozřejmě fráje nesoudím, jo? V rámci právního hlediska jsem si vyslechl tvůj názor, který samozřejmě nevyjadřuje názor můj ani mýho streamu. Kdyby se náhodou fráje chtěl soudit ohledně evakuace budovy, tak tady nehoří, jo? A... Tady, ale možná brzo bude hořet, jako když to tak jako vidím, ale někde jinde. To je prostě... Jo. Já se z toho... To je prostě, jako já nevím, co na to mám říct, jo. Jo, tady šlo to prostě o to, ať se lidi uvědomí, že videa sice můžou být k popukání, ale většina lidí s tím nesouhlasila, není to správně a vůbec s ním spolupráce není v pořádku. A měli by se na něj lidi dávat bacha. Já jsem to četl na konci, když jsem četl Frajovo vyjádření, samozřejmě to platí pořád. Fraj, máš možnost se přijít vyjádřit. A budu rád, prosím tě, budu rád, když spolu zůstaneme v kontaktu, protože kdyby se Fraj fakt jako odhodlal, v pohodě můžeme hodit talk i po Discordu a samozřejmě v rámci toho, že to udržíme v korektní notě, si můžeme promluvit všichni. Jo, takže Fraj, máš pozvánku, můžeme natočit podcast společně i s Discordem a udělat v tom lidem trošičku pořádek. Není problém, aby u toho byl i Filip, i Adam. Můžeme se potkat klidně úplně společně, nebo to můžeme hodit v rámci Discordu. Jak to bude komu vyhovovat? A nebo se úplně vzájemně prostě, nebo se všichni vzájemně propojit. Super. My s tím vůbec nemáme problém. My jsme v plném právu upřímně tohle říkat. To je tohle. Jako ty máš samozřejmě právo vyjádřit svůj názor, že jo? A říct, co se stalo a nestalo kolem tebe, tady ti za to nemůže nikdo soudit, jo? Ani já nikdo obžalovat. Mně bylo vyhroženo, že jestli něco řeknu, tak se to bude řešit právně. Dobře, držela jsem pusu dost dlouho, teď jsem to konečně řekla a vyjádřila jsem názor i svých kamarádů, kteří pro ně taky točili. OK, já ti obrovsky děkuju. Tohle toto prosím. Pro mě bylo fakt jako víc než šokující. A dám užij ti vidět, kočičí zůstane... ouška. Prosím? Užij si kočičí ouška. Já přemýšlím, že si taky jedny koupím. Víš, jak jsou ty hráčský sluchátka, ty Razery s těma svikícíma ouškama, asi je budu potřebovat jako nutně. Mám blond paruku, to by nemuselo vadit, ne? No, nevadilo, určitě, já to chápu. Já zdatnej blondák s modrýma očima. Tak a to je jasný strike na YouTube. To je vyřízený.
Já ti ještě jednou teda děkuju, hele, měj se hezky, určitě zůstaneme v kontaktu a uvidíme, kam se to povine dál. Jasně, jo? Děkujeme za tuhle možnost a ty máš aspoň náš názor a content, jo. Prosím. Jo, jo, díky moc, měj se krásně, čau, čau, čau. Měj se, ahoj. Ty brďo, no takže souhrnem, uvidíme, co na to řekne Fráj. Uvidíme, jak se k tomu postaví, co na to řekne a co s tím udělá. Dámy a pánové, vám děkuju za koukání, jak tady na Twitchi, i s chatem, i se vším, tak samozřejmě i na YouTube, hoďte komentáře na YouTube, dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, zazvoňte na zvonček, najdete další videa. Čekněte i popisek, protože nějaký další info bude tam dole, že jo? Frájovi prosím nenadávejte, jo? Nebuďte na něho toxičtí, nebuďte na něho zlí, dejte mu možnost se vyjádřit, to si myslím, že je férový, jo? A zároveň s tím čekněte mi Ko-fi, protože v plném rozlišení tohleto video bude pouze na Ko-fi. Tady máte teď na veřejno jenom kostky, ne, dělám si srandu. Prostě pokud mě budete chtít podpořit, podpořte mě, budu za to mega vděčnej. Mějte se, čau, čau, čau.